Po přednickému presování předcházelo slavnostní odhalení pamětní desky učiteli Ladislavu Cvíčkovi. V místních částech diskutovalo vedení města s občany. Poradíme, jak hlasovat pro koprojekty. Ke svému 30. výročí nabídla městská policie například exkurze pro děti. Oslavy 140 let od slavnostního otevření železniční trati mezi Studenkou a Štramberkem. Aerovka Jazz Fest představila o víkendu v Kopřivnici jazzové hvězdy. Muzeum Flöjtství nabídlo komponovaný večer ke dní stromů. Úvodním přehledem jsme zahájili další vydání kopřivnického magazínu. Vážení diváci, přeji vám jeho nerušené sledování a vítám vás u obrazovek. Doplním je další obsah dnešního vydání. Zamíříme na odloženou oslavu Dne země. Dozvíte se, že titul Stavba roku získal depozitář slovenské strely. Kopřivnická střední škola hostila polské učitele a naše městská knihovna se dostala do užšího výběru knihovnické K2. Přístřešek po slovenské strele poblíž prodejny Albert bude demontován a 10 let uplynulo od zahájení výroby modelové řady Tatra Fénix. Na podzimní prázdniny chystá příměstský tábor Dům dětí a mládeže. Představíme také aktuality a programové nabídky, informace z radnice a nechybí pozvánky a tipy na volný čas a souhrn sportovních výsledků. Tolik celá dnešní nabídka a připravena je první reportáž. Za velkého zájmu veřejnosti proběhlo 14. října před základní školou doktorky Milady Horákové slavnostní odhalení pamětní desky věnované Ladislavu Cvíčkovi, oblíbenému pedagogovi a čestnému občanovi našeho města. V 17 hodin začalo v kulturní domě kopřivnické presování, tedy diskuzní setkání se známými publicisty, žurnalisty a osobnostmi politického života, které Ladislav Cvíček mnoho let spoluorganizoval a moderoval. Ladislav Cvíček byl oblíbeným učitelem, šířitelem myšlenek Tomáše Garrigua Masaryka a významnou osobností kulturního dění v Kopřivnici. Často měl proslovy na městských akcích a pro mnohé byl morálním vzorem. Zemřel letos v dubnu a širší veřejnost se nemohla zúčastnit posledního rozloučení kvůli přísným protiepidemickým opatřením. Zástupci místního klubu Masarykova demokratického hnutí přišli s návrhem na vytvoření pamětní desky. S tím souhlasila i rodina pana Cvíčka a radnice tento nápad podpořila. Autorem desky je Karel Kudera, který byl mimo jiné také Cvíčkovým žákem. Mezi ně patřili i Martin Galia s Václavem Kociánem, kteří se dělili o hudební vystoupení se současnými i bývalými žáky školy. Deska byla instalována u vstupu do školy, kde pan Cvíček i jeho manželka mnoho let působili. Po slavnostním odhalení část lidí zamířila do kulturního domu na 3. ročník kopřivnického presování. Jak víte, Láďa Cvíček už tuhletu akci komentovat nebude. Dělal to 23 let. Dělal také scénáře na tuhletu akci nebo tyto akce. A my jsme se tak trochu spolu dohodli, že to budu komentovat teda já ze začátku, a on mě bude tam zvrchu kontrolovat, jestli to dělám dobře. Takže držte mi palce, protože nejsem ani Láďa, ani Marek Eben, ale budu se snažit, seč můžu. Chtěla bych se omluvit za to, že jsem se sem nedostala dřív. Prostě jsem tady, mám tak, asi tak 20 let zpoždění, jak to mohu odhadnout. Ale hodně líto je mi to teď kvůli panu Cvíčkovi, kterého jsem teda tím pádem nepoznala osobně. Hlavním tématem podvečera bylo připomenutí historie svobodné Evropy a vlivu rozhlasové stanice, která letos oslavila 70 let od zahájení vysílání. Ve svobodné Evropě jsem ale vždycky měla pocit, že jsem ve správnou chvíli na správném místě, o to jsem nikdy jsem o tom nezapochybovala. A byly to samozřejmě nejkrásnější, bylo to vlastně jedno velmi krásné období mého života, bylo to téměř 20 let. A já jsem měla tehdy skutečně pocit, že dělám něco, co má smysl a že to je vlastně poslání, že to není ani tak práce, ale opravdu poslání. No a bylo to korunováno úžasným způsobem rokem 89, listopadem. Já zvláště během téměř 8 let. S
stejně jako v minulém roce, byl zvolen pro diskuze vedení města s občany místních částí podzimní termín v souvislosti s epidemickou situací. Proto už před vstupem bylo kontrolováno, zda lidé splňují jednu ze stanovených podmínek a pokud neměli respirátor, byl jim zástupci radnice poskytnut. Veřejné schůze se zpravidla setkávají se zájmem občanů. Ve Vlčovicích a Mniší byl zájem podobný jako v předchozích letech. Za to v Lubině přišlo mnohem méně lidí než jindy. Program všech setkání byl shodný. V úvodu byli přítomným představeni nejen političtí představitelé města, ale také členové osadních výborů, které nahradili místní komise. Poté už občané poslouchali informace z města, mezi prvními vystoupila vedoucí oddělení strategického plánování Lenka Šimečková, která přítomným přiblížila, jaké investice byly v dané místní části realizovány v minulém roce, včetně jejich finanční náročnosti, a také seznámila s dalšími plány. Velká pozornost je pak věnována diskuzi s občany, kteří se zajímají o různá témata a upozorňují na nešvary ve svém okolí. Nejvíce se letos diskutovalo v Mniší. Ze všech setkání je pořízen zápis, který je zveřejněn na webu města pod záložkou o městě v sekci místní části. A na stejném místě zájemci najdou také zápisy z jednání svých výborů. Celkem 6 projektů z Moravskoslezského kraje sklidilo úspěch 18. října na slavnostním vyhlášení celostátní soutěže Stavba roku. Titul Stavba roku získalo 10 projektů, mezi nimi depozitář slovenské strely v Kopřivnici a soukromý dům v Novém Jičíně. Místní depozitář porota ocenila za vytvoření důmyslného a velkorysého prostředí pro unikátní technickou památku. Zvláštní cenou byla ohodnocena obnova Libušína na Pustevnách, projekt Rius centra v Ostravě a magnetická rezonance a redesign nemocnice Havířov. Cenu veřejnosti získala voliéra La Pampa v ostravské zoo. Celkově bylo na soutěži předáno 35 ocenění pro české či moravské projekty. Kopřivnická střední a vyšší odborná škola přivítala v rámci projektu Erasmus+ polskou delegaci 4 učitelů spolu s ředitelkou z licea a zástupkyní městského úřadu v Čestochově. V rámci 5denní návštěvy se mimo prohlídky školy a dílen zúčastnili také výuky jednotlivých předmětů. Zástupci obou škol diskutovali a vzájemně porovnávali úroveň vzdělávání v obou zemích, školský systém i organizaci školního roku. Měli také možnost srovnat průběh a složení maturitních zkoušek, úspěšnost studentů obou škol u těchto zkoušek a způsob výuky cizích jazyků. Pouze 9 knihoven z celého Moravskoslezského kraje se dostalo do nominace knihovnické K2 a mezi nimi se letos ocitla i Kopřivnická knihovna. Účelem této ceny je podpora aktivních knihoven v kraji a zároveň jejich motivace. Vítězem letošního ročníku se stala knihovna Třinec. Čestná uznání pak získali Městská knihovna a Informační centrum Hradec nad Moravicí a město Petřvald. Přístřešek po slovenské strele bude v následujícím týdnu demontován. V současné chvíli už zmizely koleje, na kterých motorový vůz stál. Odstraněn bude celý železniční svršek a přístřešek až po vchod do muzea. Společně s tím také bude odstraněno zastřešení nároží u supermarketu Albert. Likvidační práce by měly trvat necelý měsíc a provede společnost Slumeko. Veškeré práce s akcí související výjdou podle smlouvy na zhruba 330 tisíc korun. Část nákladů pak město získá zpět od prodejem starého železa. Projektovou dokumentaci proměny prostoru dokončují architekti brněnského studia. Na podzim roku 2011 začala z výrobní linky společnosti Tatra Trucks sjíždět těžká nákladní automobila nové řady Tatra Fénix. Klíčový produkt civilní výroby kopřivnické automobilky tak letos slaví 10 let existence. Za tu dobu prošel nepřetržitým vývojem, v blízké budoucnosti se počítá s příchodem vozidel Tatra Fénix nové generace. Místní automobilka v současné době vyrábí 4 modelové řady a do dnešní doby Tatra Trucks dodala zákazníkům přes 3650 vozů Fénix v nejrůznějších provedeních určených jak pro smíšený, tak pro terénní provoz.
Dům dětí a mládeže v Kopřivnici chystá oslavu halloweenského svátku a podzimní příměstský tábor pro děti od 1. do 5. třídy, a to 27. a 29. října, vždy od 8 do 16 hodin. Na programu budou hry, soutěže, deskovky, hádanky a tvoření. V pátek proběhne halloweenská party v maskách, diskotéka, hry a soutěže. Více informací získáte na webových stránkách Domu dětí a mládeže. Letos již po třetí Kopřivničané rozhodují o tom, na co bude použito 500 000 korun z participativního rozpočtu. Lidé mohou vybírat celkem ze 7 zajímavých projektů, které navrhli sami občané města. Koprojekty tak letos reprezentuje velký ostrov celoročních zimních trampolín, nový povrch sportovního hřiště na Lohách, revitalizace parčíku na ulici Pavla Nerudy, venkovní fitness v areálu letního stadionu, terénní nerezové skluzavky na severu, rozšíření skateparku či vybudování pítek. Který z projektů bude nakonec podpořen, rozhodne právě spuštěné veřejné hlasování. Na webu města nyní naleznete speciální banner s názvem Koprojekty. Když na něj kliknete, tak se dostanete k představení jednotlivých soutěžních projektů a zároveň zde naleznete odkaz na hlasování. Pro hlasování je potřeba zadat své telefonní číslo. Na telefon vám potom přijde SMS kód, po jehož zadání a krátké registraci můžete začít vybírat mezi projekty a hlasovat. Každý Kopřivničan má k dispozici 2 kladné hlasy a 1 záporný. Kladné hlasy můžete rozdělit mezi své 2 favority, nebo je oba věnovat pouze jednomu projektu. Pokud se vám nějaký ze soutěžních projektů vyloženě nelíbí, můžete mu dát také záporný hlas. To je však podmíněno přidělením alespoň 1 hlasu kladného. Hlasovat mohou pouze Kopřivničané, a to do 15. listopadu letošního roku. Videoklipy budou k vidění do 29. října také v průběhu vysílání na programu kabelové televize Kopřivnice a po celou dobu na sociálních sítích a kanálu YouTube pojmenovaného KTK Studio. Kopřivnická městská policie slaví 30 let své činnosti a při této příležitosti zve na služebnu děti i veřejnost. Od 18. října začaly v rámci exkurzí místní strážníky navštěvovat děti z kopřivnických škol i školek a poslední prohlídka je naplánována na 26. října. V 7 dnech se tak má na služebně celkově vystřídat téměř 900 dětí. Ty nejvíce zajímají kamery, zbraně, neprůstřelná vesta či pouta. Měli zvídavé dotazy a moc se jim líbilo, jak kamery snímají život ve městě, jak si strážník může obraz přiblížit, když se mu něco nezdá a podobně. Strážníci jim také ukázali, jakou výstroj musí nosit do terénu. Vestu se všemi potřebnými proprietami nechali dětem dokonce vyzkoušet. Navíc jim vysvětlili, co je náplní činnosti městské policie, jaké jsou rozdíly mezi strážníky a policisty a také to, jak probíhá jejich vzájemná spolupráce. Kromě zážitku dostalo každé dítě i malý dárek. Další akcí v rámci oslav bylo slavnostní setkání v Ringhoferově vile za přítomnosti místostarosty Dušana Krompolce, který je pověřen řízením městské policie. Ten 21. října poděkoval strážníkům za služby pro občany našeho města a spolu s velitelem Janem Millerem jim předal ocenění. Ostatně Jan Miller je nejdéle sloužícím strážníkem a to po celých 30 let. Městský kamerový systém, přenosné kamery, pult centralizované ochrany, mobilní radar pro měření rychlosti, technické zabezpečení proti odjezdu vozidel i další vybavení kopřivnické policie si může přijít prohlédnout i široká veřejnost v rámci dne otevřených dveří ve středu 27. října od 9 do 17 hodin. Ve středu 20. října se v Kopřivnici slavil nejen Den stromů, ale i odložený Den země, který je spojen s dubnovým měsícem. V sadu doktora Edvarda Veneše proto proběhl od 9 do 16 hodin ekologicky zaměřený zábavně osvětový program pro děti i dospělé. Oba tyto environmentální svátky byly propojeny fotografickou soutěží Very Important Trees a literární soutěží Stoletý strom vypráví, které radnice u příležitosti Dne země vyhlásila.
Pro nejmenší návštěvníky byl připraven zábavný program plný soutěží a kvízů zaměřených na téma recyklace. Starší děti si mohly vyrobit ptačí budku nebo krmítko. Zahrádkáře mohla zaujmout prezentace zahradní techniky, ukázka výsadby stromů či praktické typy ovocnáře, jak správně ořezat stromy. Akce byla součástí projektu Kopřivnický globus, financovaného z rozpočtu Moravskoslezského kraje v rámci programu Podpora dobrovolných aktivit v oblasti udržitelného rozvoje a místní agendy 21. V prosinci uběhne 140 let od slavnostního otevření železniční trati mezi Studénkou a Štramberkem. V té době se jednalo o významnou stavbu umožňující zejména dopravu vápence ze Štramberka do železáren v Ostravě. Součástí oslav byla 16. října jízda historické vlakové soupravy tažené parní lokomotivou, která přilákala na nádraží ve Štramberku a Studénce davy lidí. Průběh oslav a zejména parní lokomotivu z roku 1924, dříve zvanou Velký Bejček, sledovali, fotili a natáčeli desítky lidí. Dnes parní krasavici členové Valašské společnosti historických kolejových vozidel říkají tulák a za sebou při oslavách táhla historické vozy bývalé třetí třídy i služební vůz pro přepravu dětských kočárků. Po příjezdu vlaku na Štramberském nádraží představili herci Štramberského amatérského divadla scénku v dobovém oblečení, která připomněla vznik trati. Dovolil bych si přerušit pana Wilhelma von Gutmann a trochu si postěžovat. Velmi jste nás nepotěšil, příteli, když jsme se na jaře roku 1881 dozvěděli, že jste již postavil úzkokolejnou trať od první kopřivnické chalupy do lomu Kotouč. Přičemž jsme se jasně domluvili na trati širokorozchodné, stejné jako je CK císařská dráha císaře Ferdinanda. Vážený pane Šusta, ani naše finance nejsou nevyčerpatelné. Když jsme začali lámat kámen na Kotouči, vypočítali jsme si, že nám bude plně vyhovat k našemu podnikání úzkokolejná železnice. S tou podmínkou, že až se lomy rozšíří, přebudujeme ji na rozchodnou, širokou trať, jak je všude jinde zvykem. No, toto je, pánové, ale ovšem zapeklitá situace. Povězte nám, jak jste ji vyřešili? Tak o tom vám jistě milé rád poví příborský starosta, pan Preissig. Jelikož příborští tento problém vyřešili. Jak jste jistě slyšeli, jak říkají tady kolegové, tak místní podnikatelé byli naprosto proti úzkorozchodné dráze. A tak továrník se suknem plus dal dohromady delegaci a vydali jsme se spolu v květnu tohoto roku do Vídně. Tam jsme se potkali s ministrem obchodu a dali jsme mu informaci, že bychom chtěli zase zbudovat normální širokorozchodnou trať. Ministr obchodu nám však zmlučil, abychom se spojili s bratry Gutmanovými. A poté mu dělí výsledek. Slovo dalo slovo a s bratry Gutmanovými jsme se potom dohodli na tom, že zbudujeme standardní rozchodnou dráhu. A tak 15. července roku 1881 dostali bratři Gutmanové koncesy na zbudování lokomotivní železnice ze Studénky do Jasné hory Štramberg-Štrálenberg. A co je podstatné zmínit, je to, že od toho 15. července musela být každý den postavená železnice v délce 110 metrů, neboť koncese byla platná pouze půl roku. Proto se na dráze tady podílela spousta místních obyvatel a zde vidíte výsledek. Toto představení mohli lidé vidět také ve Studénce a později odpoledne opět v obou městech. Atmosféru dané doby umocnila přítomnost cestujících a vlakového personálu v dobových kostýmech. Na nádražích ve Studénce a Štramberku nechyběl i doprovodný kulturní program. A pro milovníky železnice byly lákavé komentované prohlídky pracoviště výpravčího. Návštěvníci akce mohli dále zhlédnout v nádražní budově výstavu fotografií k trati a vápencovému průmyslu ve Štramberku. Před nádražím ve Studénce bylo podobně jako ve Štramberku několik stánků a jeden z nich propagoval vagonářské muzeum. Naše regionální dráha vede malebnou krajinou přírodního parku po Beskydí a je dlouhá 27 kilometrů. Zajímavostí na této trati je, že byla dvakrát přeložena do nové polohy ve dvou úsecích.
První ročník jazzového festivalu Aerovka Jazz Fest se konal na počest hudebního skladatele, režiséra, rozhlasového redaktora a kopřivnického rodáka Zdeňka Petra, který by letos oslavil 102 let. Festival nabídl bohatý a třídenní program a zaznamenal velký ohlas, proto se dá očekávat jeho pokračování i v následujících letech. Páteční večer zahájila zpívající pianistka a skladatelka Beata Hlavenková, která je mimo jiné autorsky podepsána pod soundtrackem k filmu Zátopek. Po 8. večer se divákům představilo jazzové trio Grand Moravia se skvělým pianistou a skladatelem Emilem Vykrickým, kterého doplnil Petr Dvorský a Jiří Stivín mladší. Emil Vykrický je jednou z nejvýraznějších postav tuzemské hudební scény. Svým systematickým přístupem již dávno přesáhl hranice jazzu. Vedle nahrávek s předními světovými jazzmeny a snah o fúzi folkloru s jazzem se věnuje také soudobé hudbě a složil i operu Fajda. Se svým triem hraje zejména autorské kompozice a aranžmá moderních jazzových standardů. Vykrický své hudební zkušenosti předával v sobotu dopoledne na workshopu, který se konal v koncertním sále základní umělecké školy Zdeňka Buriana. Byl určen nejen jazzovým klavíristům, klavírním učitelům a nadšencům či aktivním hudebníkům, ale všem, kteří se zajímají o jazz a improvizaci a chtějí vědět, jak na to. Sešlo se několik zájemců a ze spolupráce byli nadšeni. Vykrický mimo jiné zaspomínal i na setkání se Zdeňkem Petrem. Já jsem vůbec nevěděl, že Zdeněk Petr je z Kopřivnice. Já jsem tušil, že, nebo četl jsem, znal jsem, že z Kopřivnice je Emil Zátopek, to asi ví každý, ale já jsem to věděl i před tím filmem. Ale nevěděl jsem, že pan Petr je odtud. Já jsem myslel, že když je v Praze tak dlouho, když byl v Praze s tím R.A. Dvorským, takže to je asi Pražák, že jo. To jsem netušil vůbec, že tady odtud. Je to takový zvláštní pocit, že když sedíte na jevišti a hrajete pro jeho syna a pro kopřivnické rodáky jeho skladby, tak je to nádherný pocit, je to radost to udělat, že člověk se to snaží zahrát dobře. Tak jsme nečekali, že ta odezva bude takhle dobrá. No, takže ty lidi pochopitelně, když je tam vidíte v tom publiku, tak oni vás do vás tu energii jistým způsobem dostanou, takže vy ji dáte zpátky. Že? S nápadem uspořádat Zdeňku Petrovi festival přišel kontrabasista Pražského orchestru Ježkovy stopy Lukáš Jadrníček. Našel podporu u katolické besedy a akce svou dramaturgií nakonec propojila světy tradičního, experimentálního a moderního jazzu. Což by se našemu rodákovi určitě líbilo. Přesto, že skládal, režíroval a aranžoval hudbu nejrůznějších žánrů, duší byl jazzman a rád objevoval nové cesty. O svém životě, prvních hudebních krůčcích i o lidech, s nimiž měl tu čest spolupracovat, vypráví Zdeněk Petr ve své autobiografické knize s názvem Hudba přítelkyně. Jejíž druhé vydání vyšlo v roce 2019 u příležitosti stého výročí autorova narození. Když vezmeme důležité písně české nebo československé, tak je tady samozřejmě ta množina písní Poskopce a Wericha. Pak je jedna z nejdůležitějších další Šlitr a Suchý. A řekl bych, že se tomu vyrovná ta množina písniček Ivana Čelhnice. To jsou ty tři nejhlavnější. Jestli teďka ještě to bude někdo další, třeba Nohavice, to se ukáže. Jo? Třeba ten Nohavice má nádherné texty, to je básník, ale ta melodická invence není třeba taková, jak ho mám rád, není taková, jako měl Zdeněk Petr. Vrcholem sobotního večera po Latin Trio byl legendární trumpetista Laco Deci, kterého není třeba příliš představovat. Narodil se ve 40. letech na Slovensku a svou kariéru jazzového trumpetisty zahájil v předlistopadovém Československu. První desku vydal s kapelou v roce 1969. V roce 1985 emigroval do Německa a od roku 1986 žije ve Spojených státech, kde vystupoval s velkou řadou skvělých jazzových muzikantů. Kromě koncertů festival nabídl swingovou tančírnu a večerní jam session. Třetí festivalový den otevřela pražská jazzová kapela Plástev a následně uzavřela místní kapela Swing Galia. Thank you.
Komponovaný večer ke dní stromů s fotografem, historikem a hudebníkem připravilo Muzeum fojtství ve středu 20. října v Podkrovním výstavním sále. Večer pod Fojtovou lípou navázal na aktuální výstavu, která prezentuje to, co připravil kurátor muzea Ondřej Šálek o starých a památných stromech v našem městě z dochované činnosti národopisného pracovníka Emila Hanzelky a lidového malíře Ludvíka Bortla. Mimo to přidal současný pohled fotograf Dalibor Kvita. Ten před časem přišel se zajímavým nápadem zdokumentovat současnou podobu vybraných kopřivnických stromů prostřednictvím historického fotoaparátu s použitím původních fotografických technik. Z toho vznikl cyklus Paměť v kopru, který se stal impulzem pro společné bádání Kvity a Šálka o historii stromů. Jejich povídání proto nemohlo na podvečerním setkání chybět. Diskutovalo se nejen o vzniku fotografického cyklu, ale i o samotných stromech zachycených fotoaparátem či o archaických fotografických technikách. Ondřej Šálek ve volné přednášce prostřednictvím historických fotografií nechal přítomné nahlédnout do minulosti míst, kde letité stromy zůstaly jedinými svědky původní podoby kopřivnice. Hudební vystoupení si vzal na starosti písničkář Tomáš Nováček, vystupující jako Tom Strom. V našem regionu je veřejnosti poměrně dobře známý, zejména jako součást ústředního dua kapely Eva More. Výstava Fojtova lípa a jiné kopřivnické stromy bude v Muzeu fojtství k vidění pouze do konce října. Sportovní blok nabízí stručný přehled aktuálních výsledků kopřivnických sportovců, klubů a spolků. Mezi nimiž nechybí házená, hokej, fotbal či atletika. Chybí ale například florbal, kde kvůli prokázané nákaze COVID-19 v týmu dorostenců, juniorů a mužů jsou až do odvolání zrušené tréninky těchto kategorií. Začínáme extraligovou soutěží, kde v posledním kole bodovali naši házenkáři. Kopřivničtí házenkáři přivítali na své palubovce v rámci 7. kola Hranice. Svěřenci trenéra Lubomíra Veřbiřovského žádné překvapení nepřipustili a od začátku sešli za vítězstvím. Nakonec cement přehráli poměrem 30-22. V tabulce soutěže se vrátili Kopřivničané na 7. místo. V dalším kole hrají naši na domácí palubovce 27. října proti mužstvu z Prahy a 30. října pojedou do Brna. Kopřivničtí hokejisté v 7. kole prohráli na svém ledě s Velkým Meziříčím 3-5. Ve středu 21. října odjeli do Opavy, kde si od první třetiny šli pro vítězství, vyhráli přesvědčivě 4-0 a domů si dovezli 3 body. V tabulce soutěže kopřivnický tým zůstává na 6. místě. Další kolo naši hokejisté hrají na svém ledě 23. října proti Hodonínu a 27. října odjedou za Bobry do Valašského Meziříčí. 30. října hrají doma s brněnskou Zálohou. Kopřivnický fotbalový klub ukončil 14. října činnost Reného Bači jak v klubu, tak i na pozici sportovního ředitele. Ve 12. kole naši fotbalisté bez Vargy a nemocného Makového odjeli na půdu Ostravice. Nakonec nemohl utkání dohrát i Jan Olendr, který byl ve 25. minutě zraněn. Naši nakonec vyhráli 3-1 a odvezli si 3 body. Muži z místní části remizovali 2-2 s Týskem. Kopřivničtí fotbalisté postoupili v tabulce ze 4. místa na 3. a muži z místní části zůstávají předposlední. Další kolo odehraje FC Kopřivnice 23. října na svém hřišti a FC Vlčovice Mniší hostí Spálov. Čtyři a 34. vydání kopřivnického magazínu právě končí. Připomenu, že po závěrečné znělce následují na našem kanálu textové informace ve videotextu a upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi a také jako projekty. Reportáže můžete zhlédnout na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz nebo prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na naší facebookové stránce, Instagramu, případně Twitterovém účtu. Na e-mailu studiozavináč.ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání od 5. listopadu od 16 hodin. Mějte se co nejlépe a budu se těšit na viděnou u dalších pořadů nebo při natáčení akcí v našem městě.